Dobrý den, vážení diváci. Dnes je středa 13.3. a v pátek odpoledne u zastávky Bruselská nastala havárie vodovodu, což zkomplikovalo výluku, o které mělo být tohle video. Samotná výluka začala v sobotu a tady, v dočasně zřízené zastávce IP Pavlova, byl docela zmatek. Lidé zde čekali na 6 a 11 a ty jim nepřijeli. Místo toho jim přijela X11, která byla z náměstí Míru prodloužena na náměstí Bratří Synků. Což lidé tak nějak nevěděli, kam jede, protože jí nefungovala orientace. Tady na Bruselský můžeme vidět docela zvláštní věc. No ne docela, určitě zvláštní věc. Tohle je stálá zastávka, která momentálně se nepoužívá. Místo ní se používá támhle ta zastávka o 20 metrů dál. A představte si, když ta tramvaj tam zastaví, tak stejně ze třetiny zůstane na tomhle nástupišti. A teď se podíváme na mé postřehy z neděle. Zdravím, teď jsem na Blanický a nemám tady kameru, takže to bude takhle na selfie. A je tady taková zajímavost, ta zastávka se normálně jmenuje Blanická a je občasná, to znamená, že se používá třeba při výlukách, ale to teď není podstatný. Teď je to kromě Blanické i náměstí Míru. Náměstí Míru, to je pro X11, která tady má výstupní, teda bude mít až od pondělka, teď je neděle, takže pořád je tady ta mimořádnost, od pondělka tady bude výstupní. Ale teď to tady je projížděný X11, která je prodloužená na Otakarovu a jako na Blanický tady zastavuje 11, 10 a 16. Tady můžeme vidět jízdní řád X11, který sem byl operativně přidán. A tady další informace o dočasné změně. V opačném směru už je situace jednodušší, protože X11 tudy nejezdí, ale 10 s 16 a 11 tady zastavujou a taky tady je tahle ta informace. A když se pak podíváte na tu X11, což je linka obsluhovaná Solarisem, tak si můžeme všimnout, že tam nemá orientaci, ale má tam jenom to číslo X11. Takže člověk pak může být lehce zmatený, ale tak to se při operativních mimořádnostech hold stává. No. Ještě tady na Blanický / náměstí Míru máme tuhle ceduli, která nás odkáže na cestu k metru. X11 tedy od zítřka, nebo teda od pondělka, povede z náměstí Míru až na někam Vinohradskou tržnici, ale teď z Vinohradské tržnice jde přes náměstí Míru až na Otakarovu / náměstí Bratří Synků. Já přemýšlím, jak by to šlo udělat líp, aby tady nevznikal ten zmatek kvůli ty zastávce, ale tak napadá mě jedno řešení. Proč to pro ten autobus náhradní není prostě Blanická? A nebo proč nástupní a výstupní není v jednom? A tohleto je X11 ve své nástupní zastávce. Ale teď, když je to tady ten problém na ty Bělehradský, tak to jenom projíždí jako normální zastávku. A tady za mnou za chvíli můžete vidět už odkloněnou 23, která je odkloněná už od toho pátka, protože tenhle odklon je potřeba jak při ty mimořádnosti, tak i při ty výluce. A teď už je po mimořádnosti a já se chci věnovat té plánované výluce. Tato výluka navazuje na tu loňskou, akorát je vyloučený úsek o úsek Flora Žilivského kratší. To znamená, že se výluka 5, 10 a 15 a 16 vůbec nedotkla. A stejně jako minule byla zavedena náhradní autobusová linka X11. Ta je zavedena polookružně z náměstí Míru přes Římskou, Italskou, Vinohradskou tržnici, Jiřího z Poděbrad, Římskou, kde se otáčí k Vinohradské vodárně, zase Jiřího z Poděbrad, Třebíského, zase Vinohradskou tržnici, Blanickou a zpět na náměstí Míru. V prvních dnech výluky tu byli všude informátoři a od nich jsme mohli dostat takovýto letáček o výluce. Je to to, co můžeme nalézt i v tramvaji, ale je hezké to mít i takto k dispozici. A pokud ho chcete a nepotkali jste zrovna informátora, můžete si ho vyzvednout v nějakém z infocenter. Trať ve Vinohradské ulici.
to je ta, kde jezdí 11 a 13, je od trati v Korní ulici, to je ta, kde jezdí 10 a 16, vzdálená 180 až 240 metrů. Já teda nevím jak vám, ale mě nedělá problém ujít těch pár set metrů navíc. No a to právě nevím jak ostatním lidem. No tak jsem si jich na to zeptal. Prosím vás, můžu se vás zeptat, co si myslíte tady o ty X11, připadá vám důležitá? Připadá, pro starší lidi určitě. Takže chcete říct, že bez ní byste to nezvládla asi? Ale já ještě ano, ale jsou lidé s pomůckami. Děkuju. Dobrý den, prosím vás, můžu se vás zeptat, co si myslíte tady o ty X11, připadá vám důležitá? Já chci bez prosta. Tak jste to slyšeli sami. Myslím, že většina lidí použije hlavně proto, že tady je. A co se důchodců týče, tak myslím, že oni ji nepotřebujou. Myslím, že jim by stačila klidně linka s větším intervalem. A tak mě napadá, že i když jsem pro rozšiřování pražské tramvajové sítě, že i v normálním provozu je zbytečné mít dvě tratě takto blízko sebe. Tady v označníku na Jiřího z Poděbrad si můžeme všimnout zvláštní věci. Nahoře je nakreslená tramvaj. Tady je napsaný, že tu jezdí X11 a X11 je autobus. A proto si dovolím tvrdit, že by to mohlo být trochu matoucí až zavádějící. Vzhledem k tomu, že už nezbývá moc času a výluka teprve začala, řeknu jen, že je tady kvůli modernizaci Vinohradské třídy. To znamená, že mezi muzeem a IP Paulova se nic neděje. Výluku tady mohu hodnotit jako dobře zvládnutou. Jak jsem koukal, tak informací je dostatek, a s odklonami linek souhlasím. Takže nemám co vytknout.